Děláme ty zlý, tady jsme. Tady není ani jeden. Kdo zlobil? Já ti zaspívám ty žičku. Jo. Jedna malá obyčka skáče z ospozy. Počkej, ty ještě na Mikuláše. Počkej. Tak jo. A teď mi řekně, to je kdo leze na okna. Aha. Už nemůže. Aha. No tam leze. Ty ne. A to se dělá? Ne. Ale co Pepíček dělá? Kdo vůbec se v nose? Zedla vrdo se Pepíčku. A co ještě Pepíček dělá? Dá. Nechce chodit do školy. Mám si ten nosánek vzít? Už to dělat nebude. Tak čerti, už je nechte, puste nás tam. Ty jsi čura. Tak čura. Já bych se s toho kamarádem nepočíval do školky. Skáče z postýlka. Počkej ještě. Já se zpívám písničku, jo? Já taky. A obě dvě stejnou? Ten se ještě nebuď, no. Já neumáš. Tak holky, teď nám nejdřív řekněte, jestli jste byli hodný. Já jo. Babička, říká, jste zlokalej. Neposlouchaj. Teď na ty holčičky malý leze na okna. Kdo leze na okno? Já budu už... Kdo leze na okno? A budete vás na okna? Ne. Když se vás tam čerti jednou uvidí, tak půjdete do pekla. Bačkory nenosí. A nenosí bačkory? Já už mám bačkory. Já taky. To je dobře. Tak jenom vás vydávejte ty bačkory. Já je nebudu nikdy sundavovat. My to uvidíme zase. Nebudu. Dobře, jestli budete zlobit, nebo budete vás do okna, nebo asi bočkůky, tak ty bočký výčerky jsou schovaný dole ve sklepě a maminka je zavolá, kdykoliv si pro vás přijdou. Slíbíte nám, že budete hodný? Jo. Určitě? Tak už nám můžete tu básničku. Tak nám řekněte básničku jako hezkou. Píši, jak člověk a koníčku pojedeme napíšet, tam si hraje, ještě dám to, si hezký. A ty? Jedna malá opička skáče z postýlce, jedna spadne na zem, křičí velice. Máma volá doktora a doktor odpoví, z postýlce se neskáče, to přece každý ví. Školka. Krásný. A co tady tam prostřední? To je veliká. To nevadí, no. Já taky. Můžeš nějakou básničku? Tak povídej. Na to pole nad jezerem se neodhodník pod večerem, svít měsíčko smeť, ať myši jení. Šiju si botičky, do sucha i do vodičky, svít měsíčko smeť, ať myši jení. Šipulka. Tak tady máte nějaký sladkosti, akorát si to musíte rozebrat. A to ale museli pod ní hodný děti, takovej dár. Ne. Tak holky, slíbíte nám, že budete hodný teda? Jo. Tak jo, tak ahoj. A to bylo zlobě ještě? Ne. Ale my se vrátíme. Co tady ten chlapeček?